a je to příspěvek na téma, jak na národní soustavu povolání navazuje národní soustava kvalifikací. Takže to jsou ty zkratky NSP a NSK. Konečně se dozvíme, co to vlastně vůbec je. Děkuji za slovo, pane náměstku, dámy a pánové. Dovolte mi, abych ve své tady 20-minutové prezentaci vás seznámil se souvislostmi dvou národních systémů. Národní soustavy povolání, národní soustavy kvalifikací. Budu mluvit v těchto čtyřech oblastech. Tedy, co to vůbec národní soustava kvalifikací je, jak souvisí NSP a NSK, jaké jsou možnosti praktického využití obou soustav a na závěr, jak to skutečně funguje, nebo zda to skutečně funguje. Národní soustava kvalifikací je nástroj. Stejně jako NSP je národní soustava kvalifikací především nástroj a je to nástroj, který slouží k uznávání a certifikaci dovedností, které lidé získali jakoukoliv z forem celoživotního učení. Ona je definována zákonem o uznávání výsledků dalšího vzdělávání, ale jak si řekneme dále, tato soustava umožňuje lidem získat certifikát i za věci, které se neučili žádným formálním vzděláváním, nemusí chodit do žádných škol ani do konce kurzů. Tato soustava umožňuje lidem, aby získali všeobecně uznávaný certifikát za něco, co se naučili, protože chtěli nebo museli, jakoukoliv formou, například samostudiem nebo prostě v práci. Jako taková národní soustava kvalifikací dává tomu dalšímu vzdělávání jakýsi řád. Stejně jak v počátečním vzdělávání máme obory vzdělání, bez kterých bychom se už v tom nevyznali, protože školy jsou schopné kvůli získání nových zájemců své vzdělávací programy nazvat úplně neuvěřitelnými způsoby. A soustava oborů vzdělání v tom dává řád, že zaměstnavatelé aspoň ví, koho poptávat a vyznají se v tom, kdo se jim z těch škol teda na trh práce dostává. Tak stejnou roli by zatím v dalším vzdělávání mělo hrát NSK, respektive bude hrát do budoucna, teď hraje tam, kde kvalifikace existují. Není to žádný český experiment. Podobné národní soustavy kvalifikací vznikají napříč celým světem. Podle zprávy OECD, dva roky staré, je to 152 zemí světa, které budují něco podobného. Ne všude to má stejné parametry, stejné podmínky, ale všude řeší stejný problém. Ten problém je, že lidé budou muset během svého profesního života daleko častěji měnit své povolání. Ne zaměstnání, ne zaměstnavatelů, kterého pracují, ale dělat prostě něco úplně jiného, než co se naučili ve škole v počátečním vzdělávání. A to je potřeba uchopit a nějakým způsobem začít fungovat a budou to třeba i lidé, kteří o svou práci přijdou v 60, ale bude je čekat ještě pestrý pracovní život dalších 10 let. V České republice je národní soustava kvalifikací budována v gesci ministerstva školství a v současné době je rozvíjena projektem ministerstva, který realizuje Národní ústav pro vzdělávání. Já jsem tady prezentován jako manažer NSK, ale já mám na starosti pouze dílčí část, veřejnou zakázku, jako jeden z dodavatelů Národního ústavu pro vzdělávání. Tohle schéma už jste tady viděli, já na něm ale zkusím vysvětlit logiku návaznosti NSP a NSK. Zaměstnavatelé v sektorových radách popisují svět práce. Přes společný jazyk, kompetenční model, pak jsou vybírány už ve spolupráci s odborníky na vzdělávání, z Národního ústavu pro vzdělávání, ty oblasti, kde má smysl definovat jednotlivé takzvané profesní kvalifikace, či kde má smysl mít nějaký certifikát. Kde to pro trh práce bude mít nějakou logiku, kde někdo řekne, tady, když bude existovat možnost zkoušet, tak když tam lidi půjdou, my jako zaměstnavatelé je zaměstnáme. O tom je celá tahle debata.
Národní soustava kvalifikací obsahuje profesní kvalifikace, dříve nazývané dílčí, a obsahuje také úplné profesní kvalifikace, což jsou větší celky, které lze z těch menších poskládat. A tahle stavebnice má také velký význam, protože pro dospělé si musíme uvědomit, že není vhodná forma, tak jak ji nabízí mnoho středních, ale hlavně vysokých škol, řeknou, nabízíme program celoživotního vzdělávání a pozvou dospělé do vzdělávání, které má úplně stejnou formu a rozsah a podobu jako vzdělávání pro děti, trvá taky 3 nebo 4 roky, a akorát jim ty přednášky zhustí na čtvrtek odpoledne, pátek a sobotu. Většina lidí skončí takové studium s zdravotními problémy a nechutí dělat to, co se tam naučili. NSK nabízí jinou cestu, nabízí možnost uplatňovat profesní kvalifikace postupně, především skrz nástroje dalšího vzdělávání. Přes profesní kvalifikace tedy vzniká jasné zadání pro vzdělavatele, kteří tvoří kurzy, včetně rekvalifikační, jak mají lidi připravit, aby obstáli u zkoušek. Ty zkoušky jsou v těch kvalifikacích rámcově popsány, podrobně se pak definuje každý zkoušející, takzvané autorizované osoby. Specificky jsou tady vypíchnuty rekvalifikace, protože díky zákonu a vyhlášce ministerstva školství nyní, když se akreditují rekvalifikační programy pro úřady práce, pokud již existuje v tom zeleném poli ta profesní kvalifikace, musí být součástí tohoto programu i ta zkouška. Jak už jsem říkal, ale ti lidi vůbec do kurzu jít nemusí. Pokud si myslí, že to umí, tak můžou rovnou jít na zkoušku. Tohle je jedna z největších změn a také vyžaduje dost velkou změnu v přemýšlení. Úplné profesní kvalifikace pak mají dopad na rámcové vzdělávací programy a na to klasické školní vzdělání, čili i tady jsou pak informace od zaměstnavatelů o tom, jak by se měly rozvíjet vzdělávání ve školách. Jak to teďka souvisí prakticky v NSP a NSK, v době, kdy se ty věci tvoří a realizují? Jak už tady zaznělo v vystoupení pana Procházky, jednotná síť sektorových rad v České republice pro oba projekty a obě soustavy. Tady to zní. Automaticky viděl jsem tady kolegy ze Slovenska, kde mají jedny sektorové rady pro NSP, jedny pro NSK. Můžete se jich přestat zeptat, jak to funguje. Můj pocit je, že úplně ideálně nikoli. Také tady zaznělo jasné zadání z NSP do NSK přes soustavu kompetencí, přes kompetenční model, na který jsme hodně pyšní a obdivují je výzkumné instituce napříč Evropou, tento kompetenční model. Doufám, že se ho podaří zhodnotit v mezinárodní spolupráci. To je to druhé schéma. Sektorové dohody, o kterých hodně slyšíte, tak v těch 7 pilotních se ve všech nějakým způsobem objevuje NSK. To je fajn, protože pro nás to znamená, že zaměstnavatelé dostali za úkol najít cestu, jak zlepšovat situaci v sektoru. A protože to byli lidi ze sektorových rad, už o NSK věděli. A tihle, jakmile to pochopili, tak začali ten nástroj využívat. Čili zdá se, že pokud se nám to podaří dát na vědomí ostatním, budou to využívat NSK jako nástroj na řešení nedostatku odborného personálu i ostatní. No a na závěr provázané informační systémy. U těch se zastavím podrobněji. Vlevo nahoře vidíte modrý informační systém NSP. Na webu www.nsp.cz uvidíte katalog NSP, kompetence, metodiku. Co tam neuvidíte, je to nejsložitější, to jsou ty nástroje pro tvůrce, které nejsou veřejně dostupné, jsou pro ty, kteří tyhle systémy plní informacemi. Ale jsou tam. Tento web má také veřejné rozhraní pro podnikové systémy, aby ty data si mohly čerpat firmy do svých personálních informačních systémů a prostě je užitečně využít v praxi. Podobné věci má Národní soustava kvalifikací. To vlevo jsou systémy vlastněné ministerstvem práce a dodávané vlastně dodavateli v rámci těchto zakázek ministerstvu. To vpravo jsou pak zase systémy vlastněné ministerstvem školství, potažmo NÚVem a dodávané jim, včetně toho prostředního. Národní soustava kvalifikací obsahuje tedy informace o schválených profesních kvalifikacích, informace o zkoušejících, kteří je můžou zkoušet. Pak na webu sektorové rady CZ, který se musel rozhodnout, ke kterému z těch projektů se přichýlí a přichýlil se tam, kde to bylo součástí veřejné zakázky, tak najdete informace o tom, jaké existují sektorové rady,
jaké mají plány prací v oblastech NSP, NSK, protože taky není třeba pro vzdělavatele, nestačí informace, které kvalifikace jsou schváleny, ale potřebují taky vědět, které budou schváleny v průběhu tohoto nebo příštího roku, aby mohli už připravovat vzdělávací programy. To také není na lusknutí prstem. Také možnost firem registrovat se pro spolupráci a možnost definovat dlouhodobou poptávku po profesí. Tam vlevo jsou další systémy, ty oranžové, které nejsou součástí těchto zakázek, ale jsou využívány. Systém databáze kurzu EUDAT obsahuje kurzy dalšího vzdělávání, nástroj jobty poradenství, portál MPSV volná místa úřadu práce a uprostřed je portál vzdělávání a práce CZ, kde se ze všech těchto systémů účelně vybírají informace pro lajky, aby se v tom vyznali. Já zkusím vám ukázat, jak to zhruba vypadá. Na webu sektorových rad máme napsané, co sektorové rady vlastně dělají a kdo to je. Takže tam najdete i například složení lidí, kteří v sektorové radě pracují. Ale najdete tam právě třeba ten plán prací. Takhle tam uvidíte seznamy kvalifikací, které jsou aktuálně vytvářené, které už jsou hotové, které jsou nějakým způsobem revidované, dá se tam očekávat změna. Na NSP pak objevíte pozice, já jsem vybral jednu, která je v této době hodně aktuální, vymezené pracovní činnosti, požadavky kvalifikační, požadované znalosti a dovednosti formou zmiňovaného kompetenčního modelu, zdravotní požadavky a další. Na NSK pak najdete popis, jak ty kvalifikace těchto lidí budou zkoušeny, čili zase formou kompetencí vyjmenované dovednosti, ale i vymezené přesně obsah zkoušky, co bude prakticky, co bude testem a podobně přezkušováno. A na webu vzdělávání a práce může uživatel zadat, co ho napadne, a najde tam informaci o té profesi čerpané z NSP a tady se může rozhodnout. Já to umím, chci hledat práci, našel by 72 volných pracovních míst. Já to neumím, chci se to naučit. A nebo já to umím, ale chtěl bych na to mít certifikát a najde tady odkaz na certifikát z NSK. Pokud se to chce naučit, najde tady pak odkazy na podrobné informace o kurzech čerpané z EUDAT, či vše na jednom místě jednoduchým a googlovským způsobem. Celé je to zaměřeno na to, aby to, co jsem říkal na začátku, se dalo prakticky používat. Lidi budou muset měnit povolání. Ale u nás to ještě není příliš zažité. Proto jsem vybral návod, který najdete na webu about.com, který je součástí New York Times. V Americe už jsou daleko zvyklejší, že lidi prostě musí migrovat, i stěhovat se, ale i profesně migrovat za lepším zaměstnáním. A ten návod říká, rozhodněte se, jestli fakt chcete změnit povolání, nebo jenom vás štve šéf a chcete změnit zaměstnavatele. To je daleko jednodušší. Protože jestli se rozhodnete opravdu změnit své povolání, tak musíte udělat tyto kroky. Posuďte sami sebe, na co reálně máte. To může český občan k tomu využít například nástroje JobTip nebo další testovací nástroje, které ho i nasměrují do profesí, které pro něj mohly být volné, vhodné. Pak vytvořte si seznam povolání, které vám vyšly, že by pro vás vhodné byly, a prozkoumejte ty povolání podrobně. Nenechte se naivně ovlivnit něčím, co si o tom povolání tak trochu myslíte. Nenechte se ovlivnit tím, že vidíte Polreicha a myslíte si, že každý kuchař se má takhle. NSP vám řekne, jak je to s pracovní dobou, řekne vám, kolik si takový kuchař v průměru vydělává, jaké činnosti dělá a co všechno musí umět. Takže pak postupně zužujte svůj seznam, také i tím, že se podíváte po zaměstnavatelích, u kterých byste tu práci mohli získat, jestli se náhodou nebudete muset přestěhovat za tím vysněným povoláním třeba moderátora. To asi ve Zlíně prostě, tím se ve Zlíně málo kdo uživí. Také radí, mluvte s lidmi, kteří vyhlédnutá povolání dělají. Sektorové rady budou postupně obsahovat informace o firmách, které se hlásí k jednotlivým kvalifikacím a profesím. A tam budou moct lidé najít firmy, kde by tu práci mohli získat a i najít ty, s kterými se mají bavit o tom, co to je vlastně za práci, aby si to dobře ujasnili. No a pak nastavte si své cíle, nehoňte mnoho zajíců a vytvořte si akční plán.
Pokud by nebylo NSK a vy jste neměli tu potřebnou kvalifikaci, tak jediná cesta je vrátit se zpátky do školy nějakou formou. Díky NSK máte jinou možnost jako dospělí. Můžete se některé věci naučit sami, na některé se přihlásit do kurzu, ale můžete to postupně skládat, ukončovat zkouškami a skládat tak, že budete mít kvalifikaci pro povolání, které byste chtěli dělat. No a na vzdělávání a práce pak můžete najít potřebnou informaci o kurzech a následně i o volných pracovních místech. A na závěr nezbývá, než se rozloučit se svou současnou kariérou a agonii neprodlužovat. Využití je i v moderních personálních procesech firem. Zkusím to proběhnout rychle, protože o kvalitních popisech pracovních míst již tady bylo řečeno. Skoro každá rozumná firma má popisy pracovních míst. Skoro žádná firma je nemá tak dobré, jak jsou v NSP. Bylo by dobré, kdyby se firmy nechaly inspirovat a aktualizovali si své katalogy, například o zákonné požadavky, o kompetenční model, o klasifikace CZ skokový vykazování, nebo jakoukoliv jinou část z tohohle systému. Při efektivním náboru lidí a adaptaci můžete využít NSP nejrůznějším způsobem. Jsou tam informace o vhodných oborech, kde najdete absolventy škol, nebo které školy to dokonce učí, abyste si mohli tam lidi nasměrovat, protože on je to i problém vůbec, aby tam ty děti nějaké šly. Najdete tam informace, které jsou využitelné při komunikaci s úřady práce a agenturami. NSK vám nabízí další možnosti. Můžete začít hledat nejenom lidi, že jsou vyučení v tom oboru, ale že mají tu profesní kvalifikaci, protože úřady práce už začnou postupně produkovat díky zmiňovanému systému rekvalifikací. Můžete také postupovat úplně jinak a máme už takové případy. Firma si vybere lidi, kteří jim sedí lidsky, zapadnou do té firmy a sami v začátku adaptačním procesu zaplatí přípravu, aby získali certifikaci podle NSK a byli kvalifikovanými vykonavateli té práce. Pro oblast přiměřeného a motivujícího odměňování NSP nabízí statistické informace o mzdách a NSK nabízí možnost poskytovat lidem obecně platný certifikát, který může být pro spoustu lidí vnímán jako benefit. Pro hodnocení výkonu a účinný rozvoj zaměstnanců by měl být velmi využitelný kompetenční model. Spousta lidí nedělá dobře hodnocení pracovního výkonu, spousta firem, někteří nedělají vůbec. Tady jsou popsány jak odborné znalosti a dovednosti, tak nějaké kompetence, které člověk má mít při výkonu práce. Pokud nadřízený se tohodle předpisu bude řídit při hodnocení zaměstnanců, dokáže hned identifikovat, co tomu člověku chybí a nasměrovat jeho vzdělávání. A může to udělat například tak, že nebude psát seznamy kurzů, které by měl absolvovat, ale že mu uloží získat potřebný certifikát z NSK, ať si ten zaměstnanec se svým nadřízeným sám najdou nejvhodnější cestu, protože pro někoho je vhodný e-learning, pro jiného je vhodné jít prostě do kurzu, protože se sám nepřinutí. A v zahraničí jsme zaznamenali případy využívání podobných systémů, že třeba firmy dávají raději než dlouhé odstupné, dávají odcházejícím zaměstnancům při hromadném propouštění obecně platný certifikát, který jim umožní se na trhu práce uplatnit dlouhodobě. Ve vystoupení pana náměstka Machotky už tady zaznělo uplatnění na úřadech práce a agenturách práce, já to nebudu tady opakovat, můžete si to přečíst, já doufám, že to je zřejmé, tohle uplatnění. Stejně, jak se mi zdá, že je poměrně zřejmé uplatnění ze strany vzdělavatelů dalšího vzdělávání. Existuje spousta serverů, na kterých máte pocit, že v České republice nikdo vlastně se nedělá skoro nic jiného než další vzdělávání. Že jsou tam tisíce, na některých dokonce desetitisíce kurzů. Tak si tam zkuste najít zámečníka. Teďka díky tomuto systému začínají vznikat vzdělávací programy připravující na kvalifikace NSK. Ale já jsem jich našel 4. Je to jenom začátek. Do té doby nebyly prakticky žádné. A to jsou ty nejpotřebnější věci. Samozřejmě by vzdělavatelé také měli toužit po zpětné vazbě. Měli by se dívat, jak jejich lidé obstávají u těch zkoušek a pokud ne, tak změnit své vzdělávání. No a poslední část mého vystoupení, obávám se, že jsem maličko již přetáhl, ale věřím, že to je tak zajímavé, že mi to odpustíte. Jak to funguje? Musíme mít kvalifikační a hodnotící standardy vytvořené na základě NSP.
Tak těch máme teď 350. Ve schvalování, které už sektorové rady už to podepsali, schválili a poslali dál, tak je dalších 150. Ty běhají po ministerstvech, vypořádávají se většinou relevantní připomínky ministerstev. Maličko prosíme, ty z vás, kdo tady jste z ministerstev, jestli by to nešlo trošku někdy urychlit. My jsme ochotní ty připomínky vypořádávat, jenom bychom to potřebovali vidět dřív. Aktuálně jsou v sektorových radách vytvářeny další kvalifikace přes 200, jako dost přes 200 teda, myslím si, že pak to musí být schopen někdo zkoušet. Že systém zkoušek bez zkoušejících by nefungoval. Máme v tuhle chvíli uděleno 2500 autorizací, čili těch oprávnění zkoušet. Nejvíc MPO, děkujeme úctivě MPO, které nám tam odvádí obrovskou práci, ale i spoustu v Ministerstvu pro místní rozvoj, Ministerstvu zemědělství a vnitra. Také bychom potřebovali mít vzdělavatele, protože ne všichni se to naučili sebe vzděláváním nebo praxí a potřebují do nějakého kurzu, aby ty kompetence získali. Už máme přes 500 akreditovaných kurzů, které jsou zakončeny zkouškou podle NSK. Pak musíme mít lidi, kteří jsou ochotní se učit. To je popravdě velký problém, protože dokud člověk není vystaven té situaci, že ztratí zaměstnání, tak jen málo dospělých v České republice má pocit, že by se mělo vzdělávat. A ještě méně z nich je ochotné dobrovolně podstoupit nějakou zkoušku. Ale rozjíždí se to, prostě se to musí stát normální. Až to bude normální, tak to prostě lidi budou dělat tak, jak nikdo nespochybňuje, že by po skončení vysoké měli na státnice. Prostě každý to ví, takže se to s tím počítá. Dneska doufám, že díky tomu, že už máme přes 60 tisíc přezkoušených osob, takže se to postupně normální bude stávat. Lídrem je tady ministerstvo vnitra, jeho kvalifikace strážných, které jsou definovány zákonem jako vyžadované, což já neříkám, že něco špatného. Dokonce si myslím, že by se to mělo v mnoha oblastech stát běžné, tam, kde existují regulované činnosti ze zákona, proč nepřejít na tento systém podle zákona 179. Na druhou stranu, co je potěšitelné, že i v oblasti, kde to není závazné, kde to je jenom dobrovolné, volitelné kvalifikace, tak máme shodně na oblasti působnosti Ministerstva pro místní rozvoj i Ministerstva průmyslu přes 1800 kvalifikací zemědělství, pardon, přes zkoušených zemědělství přes 700, MŠMT 250. No a pak potřebujeme zaměstnavatele, kteří ty lidi zaměstnají. Tak neříkám, že se to nedaří, ale prostě nedaří se to tak, jak bychom si představovali, a to proto, že jde o systém úplně nový. Prosím, sáhněte každý do svědomí, kdo jste ze zaměstnavatelské sféry, jak dlouho vám trvalo, než jste adoptovali do svých personálních systémů vysokoškoláky s bakalářským stupněm vzdělávání. Tohle trvá ještě daleko kratší dobu a proto chvíli trvá, než se změní ten mechanismus, to uvažování, že nechci vyučeného, ale chci někoho s profesní kvalifikací NSK. My na tom ve veřejné zakázce a v projektu ve spolupráci s NUVem intenzivně pracujeme. Zapojeme ty lidi do tvorby systému, aby mu věřili, protože systém, který si sám spolu vytvářím, tomu bych měl věřit. Zveme je na kulaté stoly, děláme PR akce, promítáme věci do informačních systémů, navštěvujeme firmy. V tuhle chvíli máme odezvu takovou, že z 700 firm navštívených v druhém a třetím čtvrtletí tohoto roku 9% už deklaruje, že využívá systémy NSK ve své praxi. Poznámka, systémy NSP je přes 12%, či NSP je v tomto rozšířenější. 79% firm řeklo, že chce další informace, protože je to zaujalo a chtěli by dál uvažovat o využití NSK ve své praxi. Jenom ten zbytek z těchto dvou čísel do 100% jsou ti, co řekli, že tenhle systém se jim nezamlouvá a nechtějí s ním mít společného nic. Myslím si, že to vystihuje situaci v kvalifikované pracovní síle na našem trhu práce. Na závěr drobné srovnání. Oranžově je systém tradičního počátečního vzdělávání budovaný spousty a spousty let, tak jak ho známe se zaměřením tady na učňovské školství. Podívejte se vlevo, už po samozřejmě několika kolech takzvaných optimalizací sítí škol, které řídí krajské úřady. Toto jsou kapacity škol, plánované kapacity škol na rok 2012. Populační křivka jde ještě dolů proti 12, proti 11 ze základek jde ještě dolů.
A už v roce 11, jak vypadala skutečnost při přijímání, takže například na Kováře v celé České republice dvě školy nabízely kapacitu 22 míst, ale nakonec bylo přijato pouze 8. V tomto srovnání zcela nový systém kvalifikací NSK již produkuje, byť to proti těm tisícům v některých hovorech nahoře vypadá, jako že to je zanedbatelné. Opravdu už to zanedbatelné není. Už jsou to desítky lidí nově se rozbíhajícího systému, který poskytuje tomu počátečnímu vzdělání alternativu. Jak vidíte, i zde jsou k dispozici dostatečné kapacity i v regionech pro přezkušování. Shrnutí. Národní soustava povolání i kvalifikací jsou podle našeho názoru účelně provázané systémy. Oba systémy jsou využitelné na úrovni národní, jako součást systému celoživotního učení, dávání řádu těch věcí, i na úrovni organizací a občanů. A oba systémy jsou již dnes v době ještě probíhajících projektů využívané a jsme přesvědčeni, že zájem o ně poroste. Děkuji za pozornost. Já děkuji Janomírovi, on už si přednášku sám zhodnotil.